Nacházíme se v klubu důchodců v Hupici na Sychrově. Je zde výstava hub a mykologie obrovským koníčkem paní Marie Pospišilové. Jak jste se k mykologii a ke sběru hub dostala? No, já jsem s tatínkem od začátku chodila, no a pak, když jsem sem, jako se přistěhovala sem, že jo, tak se tady udělal ten klub teda těch jako hovořů, jo, tak jsem se k ním dala, no a jsem u nich kolik, přes 30 roku, no a pak to tady jako odešlo, protože už nebyli lidi, že jo, tak jsme začali jezdit do Trutnova, no ale my ještě furt tady asi 4 nebo 5 se jako scházíme, že to platíme, ty poplatky a tohleto. Kdo vám pomáhal s touto výstavou? S touto výstavou převážně jsem ji dělala já, akorát mykologové, protože já se už nemůžu dostat do lesa, tak mykologové mě přinesli i třeba nějaký i ty lidi, co mě sem chodí tady z toho, tak mě je přinesli, no, a tím pádem taky bych jim chtěla poděkovat, že tohleto mě pomohli, tohleto, a jinak jsem si to dělala sama všecko. Co si vůbec taková výstava vyžaduje? Co si vyžaduje? Já jsem zase, mě to přivezli sem v neděli večer, v pondělí ráno já jsem přišla, všechno jsem dala na stoly, všechno tácky, všechno jsem uchystala, zahrádku, všechno jsem udělala, no a huby se na to dali a oni pak přišli a dívali se, a něco ještě přinesli jiného, přidali a dívali se, jestli to je dobře ty ceduličky daný. Které houby byste nám představila? No, já bych vám představila nejdřív ty jedovatý, takový, co jsou teda opravdu, co po některých by se třeba i umřelo, jako po té mochomurce zelený, že jo, a tam ty jsou taky jedovatý, je to třeba porfírová, anebo tigrovaná, a ty jsou jako tyhle ty nejdůležitější, a ještě královská, ty jsou pak takový, to jsou ty nejjedovatější, a nejjedovatější je právě ta zelená, a může mít barvu třeba bílou, a potom z těch jedlech tady, no tak tady jsou, máte tady hřiby, máte tady kozáci, podborovinky, růžovky. Je velké nebezpečí si splést růžovku? No, poslouchejte, takhle, může se to splést, protože je k tomu třeba ta ještě šedivka, ale na ty růžovce by si to nemělo splést, jelikož a protože tam je barva růžová, když není na kloboučku, může být na nožice, nebo když krábnete, musí být červená. Které hobby jste sbírala nejraději? Abych vám řekla, co mě jako zajímají třeba podhříbky, ale hříbky. Víte, oni nemají skoro žádnou chuť, ono se to vychvaluje, ale když se to namíchá ve směsi, tak to jde. Jsou podřípky, borovinky, klousky, kozáci, křemenáče. A křemenáče taky moc já nezbírám, protože oni jsou strašně tvrdí, když je nasluší, ten jsou černý, ale když jsou takový akorát, tak můžete je obalit. Co všechno jste vyráběla nebo dělala z hub? Mám tady tady udělanou výstavu, tam mám malý skleničky, mám tam třeba smažáka, mám tam tu pomazánku z nich, ty sušené houby a normální houby, a pak ještě nejlepší zub je dělat tlačenka. Jak se taková tlačenka vyrábí? Musíte si sehnat nožičky. Nožičky si seženete, dáte si houby, ty převaříte a zamícháte to, musíte i nakrájet na kousky. No, oni jsou vlastně, protože to je ze skleníček, že jo. A pak se to dá jako tlačenka, to je. A to máte vlastně vařený, takže se to už pak nemusí ani s tím nic dělat. Jenom to necháte stuhnout v tom střevě, nebo kam si to dáte. Děkuji vám za pěkné povídání. Já vám taky děkuji, že jste přišli, a moc vám děkuji, a ještě bych chtěla poděkovat těm, co mě pomohli stihnout ty houby se sbírat. Pro televizi ES Jaroslav Jeboušek.